Dámy a pánové, já jsem Arsenal a je to co si další videa, tentokrát to je po dlouhé době video. Ano, já vím, přes měsíc video nebylo, protože jsem se soustředil úplně na jiný věc, na můj hlavní kanál. Ale teď se pokusím vrátit, aby ty videa vycházely třeba 2x měsíce, což by podle mě bylo adekvátní. Tady to je recenze na FNAF film, který měl premiéru 27. října a u nás v Česku od 2. listopadu, ale tam, kde žiju já, tak to bylo až ve 3. listopadu v kině, teďka už je 10. takže už týden skoro zpoždění. Co se dá dělat? No, tady to bude trochu spoilerová recenze, budou tady spoilery, takže pokud jste film neviděli, tak se na ně koukněte, stojí to za to. Takže jdeme na to. Co bych jako fakt hodně rád řekl, co se fakt na tom filmu líbilo, byl příběh. Miluju ten příběh okolo té pizzérky, miluju příběh Mikea, jeho příběh je hodně dobrý, ta policistka Vanessa, taky hodně dobrá postava, stejně jako Abby byla docela v pohodě postava, ale Vanessa, William Afton a Mike byly nejlepší postavy v této filmu. Příběh Williama samozřejmě známe z her, takže tady nějak jako nebyl, protože samozřejmě víme vlastně, co je William zač. Vanessa a Mike měli úžasný příběh. Mike, že má trauma z dětství, že mu unesli bráchu a skrze sny se snaží zjistit, kdo to byl. Plus Vanessa, víme, že ví něco o té pizzerii, ví, co se tam stalo a konce filmu ten zvrat, že dcera Williama Aftona byl úžasný. William Afton jako Matthew Lillard úžasný, lepšího herce už tam dát vážně nemohli. Ano, znám třeba jako Willem Dafoe, ale ten už je starší a podle mě Matthew Lillard na tu roli sedl na 110%. Fakt vybrali úžasně. Co se týče postav, tak říkám, Mike, skvělá postava. Vanessa, skvělá postava taky. Willem, úžasný. Abby, fajn postava. Byla prostě fajn. Ostatní děcka, jako hlavně Cassidy, ten s Golden Freddym, byl to týpek, takže mu říkal Cassidy, měl z těch dětí největší roli. Nebylo to špatný. Co se týče jako tý Max, která hlídala tu Abby, nebyla špatná ani jako nějak jakoby, nebyla to špatná postava, ale jako potom se jsme zjistit, že má co má za plán jako tak, že jo, tak vykala se z ní jako trochu jako svině a ale ten její kill byl vážně hodně dobrý. Co se týče hudby, tak soundtrack filmu FNAF je úžasný. Ten soundtrack je boží. To asi všechno, co bych k tomu soundtracku řekl, to je vážně úžasný. Co se týče dalšího, tak to je atmosféra. Atmosféra ve filmu a scary, a je to, jako, jak to bylo creepy, tak musím říct, že FNAF film byl děsivý na začátku, v polovině, kdy tam vtrhli do té restaurace a co tam zabíjeli, a ke konci posledních 10 minut, kde se ukázal William ve Spring obleku. Jinak ten film je hlavně na příběh, což fungovalo. Příběh je naprosto úžasný. Co se týče třeba kamery filmu, to jsem ještě chtěl říct, a lokace, to jsem taky chtěl zmínit, tak lokace jsou úžasný, pizzerka, ta lokace je úžasná. Všude, kde jsem odhrál, to bylo vážně hodně zajímavé a ta pizzerka byla rozhodně nejlepší. Co se týče kamery filmu, taky byla úžasná. Fakt, nevím, kdo to kameroval, kdo byl kameraman, ale fakt je to fakt dobrý. Film teďka působí jako, že ho fakt miluji, že to je snad jeden z nejlepších filmů roku. Ale jsou tady negativa. Přesněji 3 negativa, který chci zmínit. První negativum je to, že tam nebylo celý čas děsivý, jakože čekal jsem to více creepy, že to bude. Bylo to v creepy, jak jsem říkal, na začátku, v polovině a na konci. Jinak ne, což je to škoda, doufám, že ve dvojce FNAFka to bude lepší. Další, co mě mrzelo, bylo PG-13. Ten film, ty killy, prostě brutálnější kill, který tam je s tou Max, který prostě Freddy prostě zkousná přepolí vejpu. Něco jako Bite of 87, akorát, že tady jí nekousne do hlavy, ale přímo jako do trupu, že jí prostě nohy spadly prostě na zem. Kdo to ten viděl, tak prostě viděl. Kdo to neviděl, tak nechal, proč na tady to koukáte. To bylo fakt nejlepší kill filmu, společně s Williamovou smrtí ve Spring obleku. Čekal jsem brutalnější, jako chtěl jsem být brutalnější, ale bohužel to je jen PG-13, takže doufám, že FNAF 2 bude třeba PG-R, aby to prostě bylo R-kový 15+. A poslední negativum, co jsem chtěl říct, je
takový menší, což je třeba tak minuta filmu, která mohla být třeba vystřižena, úplně to bylo cringe. Popřál tu scénu, kdy Abby jako jde k těm animatronikům jako křičí, ale jako že jí prostě lechtele tak a potom jak tam spolu se Anakin staví ten nábytek, nějakou tu věž a tak jako a ještě jak tam Bonnie spadne na zem a jako jak ta hudba, která se stane najednou ukázem, to bylo prostě cringe, nebo jak tam Frey prostě s tou židlí manipuloval, prostě to byla minuta, nebo jak to dlouho trvalo, myslím, že minutu, to bylo prostě cringe. To mohli klidně vystřihnout, to je poslední mínus, co tady ten film dávám. To prostě bylo cringe, to mohli klidně vystřihnout. A jinak, ten film má většinu pozitiv než negativ. Ano, nebylo to dost scary, tady ta cringe scéna a PG-13. To tomu podle mě docela ublížilo, ale zastavit na řadě úžasný příběh. A ty úžasné postavy, už jsem to je říkal. Za mě osobně na film není to nějaké jako zklamání nebo tak, že by to bylo, ale filmu osobně dávám 8 z 10. Byl to výborný film. Řekl bych jako na horor roku, je to spíš thriller, hej, takže horor roku to určitě není. Jsou tady lepší horory, třeba jako Saw X, to bylo vážně úžasný. Ale co těch filmů roku, tak radši si bych se koukl stejně na FNAFko než na Saw X znova, i když Saw X bylo perfektní a FNAFko jenom výborný, nebo jenom v uvozovkách, tak FNAFko mě strašně bavilo, uteklo docela rychle a prostě dal bych asi trochu přednost, o trochu. Fakt těsně bych dal přednost FNAF filmu než Saw, i když Saw za mě je fakt perfektní film. No nic, jak jsem říkal, film 8 z 10, líbilo se mi to, do komentářů můžete napsat, jak se vám tento film líbil. Dejte na to video like, odběr, rovnou se značka, aby se neřešilo žádné nové video. A chci vám říct, že chtěl bych udělat aspoň 2 videa za měsíc, takže každý druhý video, protože mám ten hlavní kanál až studio, kde mám přes 300 odběratelů, už taky můžete dát odběr. A tam se soustředí hlavně také na shorty, ale brzy tam budou live streamy, kde budu vysílat full hry, kde prostě budu dohrávat na 100% na streamu. Nějaký budeme dělat jeho příběh mise. Ale příští video bych udělal easter eggy ve FNAF filmu, protože těch je tam docela dost. No nic, já už vás nebudu zdržovat, doufám, že se to video líbilo, dejte like, odběr a uvidíme se v dalším videu a čus.